Da dam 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 dam. Poutníci online. Poutníci, určitě už jste viděli spoustu videí z nováčkovské zkoušky a jedním z bodů je, jak si založit zápisník. A když už ho máte založený, tak jako jeden z dalších bodů je, že si do něj máte nakreslit zápisník. Já mám tady jeden ze svých starších zápisníků, ve kterém právě poutnický znak mám. Už je to před nějakou dobou, co jsem to kreslila. A takovej menší návod, jak si tenhle znak namalovat. Určitě doporučuji si ho nejdřív předkreslit tuškou, můžete, ale nemusíte. A já, když jsem ho malovala, tak jsem začínala erbem. Nejdřív tou vnější stranou, potom vnitřní stranou, pak jsem pokračovala těmi pohorkami a nakonec jsem udělala nápis. Potom jsem si to všecko vybarvila a nakonec jsem ho celý obtáhla. Já ho mám takhle na začátku, ale můžete si ho nakreslit úplně kamkoliv, budete chtít. Tak. Přeju hezký malování a určitě se vám znak vydaří.